V loňském roce získala krásný nový povrch ulice Ivana Olbrachta. Letos má v Lobečku oprava místních komunikací pokračovat. V posledním únorovém týdnu byla zahájena rekonstrukce Revoluční ulice směrem od ulice Ivana Olbrachta. Tato komunikace bude opravena v celé délce a na ní bude navazovat rekonstrukce třídy legií, která by měla být ukončena v srpnu letošního roku. Podél Revoluční ulice roste 11 stromů. Jaký osud je čeká při této rekonstrukci? Tak stromy se dlouhou dobu řešily, uspořádalo město i anketu v této oblasti, vrátilo se nám pouhých 90 odpovědí, 100 odpovědí. Ten poměr byl 57 odpovědí bylo pro zachování stromů, 40 bylo pro pokácení stromů, protože to nese ten problém, že v případě, že zde nevytvoříme oficiální parkovací místa, tak by v této ulici mělo být zamezeno parkování podle norem, protože v oboustranné komunikaci, v obousměrné komunikaci musí zůstat průjezdní pruh minimálně 6 metrů, což už v této době ty auta, které tady stojí, nesplňují. Kdyby přijala policie, tak dá se říct, že všechny tady může pokutovat, protože parkují podle silničního zákona tak, jak nemají. Takže při stavbě nové komunikace vždycky musí být dodrženy ty normy. Šlo by alespoň některé stromy zachovat tím způsobem, že by se parkovalo mezi nimi? Tak možná, že v některých místech by to šlo, tuto variantu jsme řešili, pan projektant ji zpracoval, ale vzniklo by tady na celé trase zhruba asi 8 parkovacích míst pouze. A další problém je, že ty stromy jsou v současné době v té zeleni v takové výšce, že by bylo šlo k odkopání veškerých těch kořenů a vlastně pomalu by stejně zahynuli. Ale další velký důvod, proč jsme se nakonec rozhodli, že stromy budou pokáceny a budou vytvořeny parkovací místa, je ten, že plynárny mají v roce 2016 v celém Lobečku rekonstruovat rozvod plynu. Mají přecházet z nízkotlakého rozvodu na středotlaký rozvod a ten plyn vede zhruba metr od těch stromů, takže pak zde dojde stejně ke kopání a ty stromy by musely být odstraněny, protože by byly v ochranném pásmu toho plynu. No nicméně pro občany o zelení nepřijdou. Máme naplánováno, že tady v tom místě zrovna, kde stojíme na druhé straně chodníku, dojde k nové výsadbě zeleně podle toho, co si budou přát, ať už teda nízkou keřovou nebo třeba vzrostlé stromy, tak jak se dohodneme s občany, tak to tady ještě tu zeleň potom doplníme.